není blbý jenom kvůli tomu, že si vytáhnete jedničku a jdete první, ale hlavně kvůli tomu, že pak musíte celý večer čekat. Pak, když jste zodpovědný člověk, který chce ty texty dávat fakt jako dobře a precizně, tak jste střízlivý a o to je to čekání horší. Ale pak, když jste tukan, tak je vám to vlastně jedno, protože jste s přibývajícím alkoholem ještě použitelnější a lepší. Takže skutečný vrchol dnešního večera, poslední výstup v regulérní hrací době, můj švagr, tukan! Byl jaký slem teda na psání a o mém kamarádovi, možná někdo z vás slyšel, teď se válí někde na gauči v Holešovicích. A o tom to vlastně je ten slem, tohle se válí furt, jmenuje se Román a řeší prostě takový jako klasický, jako normální věci ze života. Jo, já v tom textu používám Berta, nebo nazývám sám sebe Bertou, to jmenuji Robert. A oni mi taky říkají, že jsem byl malý Berta, že jo, to je určitě jméno, to hrozně sralo. Ale já jsem to tady použil, protože se tam rýmuje. Tak, no tak, nevěřím. Mám kamaráda, co myšlenky zpřádá o vztahu, o samotě, v sociální roli i sám před sebou v nahotě hádá, jestli neměla by ho nějaká ráda, opravdu ráda, měla mu záda i kryla mu záda, vždy a všude se mu vkrádá do hlavy, že má to asi cenu vzít si další ranní, noční, odpolední směnu ve vztahu. V polipcích mít vlastní měnu, platit v srdíčkách, mít party, karty, noční bar, za víkendový selfiečka, uletečka s komentama, jo ty vole, to jste ale pěkný pár. A dobrý PR mít na Facebooku, že jsme jakože hrdličky, labotě. A intimní žár doma v obýváku, lásko dneska ohnutě, než půjdem na kutěch, cítě VR, we fall in love. Ale sakra, co když zalep pár, jen intimní svár v obýváku, ty hajzle na kutě, jdi s kamerády poutě, veme aspoň ty poslední labutě, už nechcete chodit na kutě sám. Když don't fall in love, we are not, fight. Zasíná knot naší společní svíčky, říká si, já už to vidím, jak děláme kličky, jak v partích šachu, život v krachu, jak pod peřinou, slzy seřinou, kanou na polštář, leda tak hlavu na oltář položit, možná pak pod gilotinu u něch dnů, pak aspoň na hodinu, na vteřinu zapomínat v budoucnu, kolik dřív bylo snů. Ale nakonec si na to teď srát. Chtít prostě někoho, chtít, aby to bylo hluboký, hluboko, jezdit na hlubokou, na výlety. Mezi hvězdy ve dvou lety, jako bychom znali se už před 100 lety. A chtít prostě řešit ty krásné domácí sračky. Až půjdeš vem, až půjdeš do krámu, kačky vem z kasičky, jo, ale kam si dala ty složenky, co patří do téhle krabičky, nevím, ale obracej ponožky, než hodíš je do pračky. A nelez do té vledičky, pobíru zbytek omáčky, co zbylo ze včerejška od babičky. Jednou tak a pak tak, tohle všechno řeší můj kamarád. Jak častíka utíká, mě v hlavě bliká, že mohl bych na něj udělat inzerát. Ale bez žádného klamu, takže vlastně takovou naruby reklamu. Upřímnou výpověď se vším všudy do pohody i nepohody. A třeba i tak chytí se některá z dám, některá ze slečen, on byl pak možná vděčen Roman. Vy slečen, svaly ramena, toť znaky Romana, 190 vejška, zemědělka vejška, hlava bystrá, účesna hipstra, plno gelu a pak fén, plnovous upraven a huráven, fešák oháknutej hákuje za barem. A má rád to fitko a uvnitř takový nonšalantní bonvivánský kvítko, Roman, to je romantika, na rande žádná putika, ale nobl víno, večeře svíčka, zavřete víčka, slečno, dárek, žádnej párek, ale to žádná květina. Že by žádný odkojení alfa samčí filozofií, že by žádný chování primárně kančí, ať už s Magdalenou Ančí či Sofií, ne. Pravda je, že třetina Romana kus gentlemana, pak smetánkovská gesta, pak smetana z Romana. To jeho cesta. Říkám mu taky král sírů. Neuměl se svinělína po brigádě jednou takhle v Plzni, za rávkem hermelína, přes to hlavě jo, kluku, jim si brzni. A taky, že jo, odcházel nad ránem s úspěchem, nikoli posměchem, ale dobrý prospěchem, a to fakt nechápeš, ne, vole, špinavý kolík, buchví, co z něj vyklouzlo, s nějaký magic, kterým zaujímul, ty vole, prostě kouzlo. Ano, nechá se takto laskat, ale ač tmavoplavou láska, kde jaká kráska, posledně je, že vždy chybí to hlavní láska, po níž hlavně mlaská, Roman, hotovej Román, v jeho ději i spoustu jiných příběhů, vařit, smažit, péct, pařit, později dávka kondičního běhu a péct na školu a nepít kolu s cukrem, občas.
Protože občas, když je vypeklej, tak zase úplně na všechno peče. A i přes občasní sportování pro ně nikdy neplatí, že mu nic neuteče. Jeho čas se totiž dost pomalu vleče, a tak říkáme mu taky Šneček. Šneček, co leží doma líně, a když básní třeba o zmrzlině, chce, abych mu já Berta skočil pro ní do Alberta 100 metrů od baráku. To je totiž pro ně asi tak jako pro mě z Prahy do New Yorku. A když už někam jdem, tak je to furt jenom jako, hej Kim, jak to tak nehroť, ne, ty vole, tak jako 9, víš co, ale tak to jako stejně stíháme, vole, když už to začalo, že jo, dáme cíčko ještě, se taky neposerou. Říkám, kámo, ty vole, ty jediný tak, co stíháš, je maximálně tak stahovat se do té tvý ulity, do domečku, a to je jenom v 5 ráno, když jsi zlitý úplně na sračku. Chudák Roman, není moc rychlej. Přirovnám k autu, spíš takový favorit. Ale za to aspoň formám, protože z fitka dobrá forma. Čili v hlavě otázka, jestli být sám, či znova poznat, co je láska. Znova zvykat si na vztah na další tak ve dvou, svervou se prát sám se sebou, jestli i další léta sám si prát, žrát, dovolenou brát. A že k čemu nakonec sám a taková kréta, nebýt kretén a chtít přeci jen sdílet s někým životarým šprým, nabízet klín, ale i poptávat klín. A nikoli ten i ten klín klínu ten, ale jenom ten jeden. A krásný den jednoho dne sdílet bazén, krém, fén i signál z antén, když koukali bychom na telku, vidorku, horálku, baštěli u toho po roce dvou, kdy výročí pokřtili kvalitním vínem, jak hezky životem se vinem a hnít spolu budem, dokud oba spolu nezahynem. Be alone nebo fall in love, víc hlav možná ví někdy víc, ale v tomhle přesně znižku nikdo neví nikdy nic. Ví každý sám, já leda s věnováním, kámo, na dálku, teď to ve do Holešovic, tenhle slam. Díky. Come on.